No, mně se chce něco říct. Minulým století jsme hráli s kapelou Semeráda ve Volešnici na Čajích a tak jednou takhle v březnu v roce 1963, když jsme hráli, tak jsem se díval do sálu, v kole se točila pěkná dívčina, měla pěkný oči, mé, a byla blondýna. No a o přestávce jsem potom říkal, mně se líbila docela, takhle, když jsem se díval z dálky, tak jsem se šel na ní podívat o přestávce zblízka a domluvili jsme se, nebo spíš ona mě požádala, jestli bych ji nezaspíval nějakou písničku. No, tak jsem ji zaspíval. Já to zkusím ještě jednou. Na procházku a v té hory
Děkuju moc kapele a pak vlastně se mi doprovodil domů a za rok a půl jsme měli svatbu. Počkám na to. Pojďte si taky k manželce.